Čo se dě, vítám vás u dalšího vařeníčka. Dneska si uděláme sírovou roládu. Budeme potřebovat něco zeleného, pak sterilizovanou papriku, ramu, pak budeme potřebovat tavaný síry, nějaký měkký salám, samozřejmě uzený, síry, plátkový, cibuli a sůl a pepř. Nejdřív vyndáme sýry. Flákneme to tam, snad se to bude drtit, takže je to jedno, jak to rozmačkáte. Flák. Tak teďka vlastně děláme náplně do rolády. Takže otevřeme ramu. Tak, někdy to občas nejde, no. A přiměřeně flákáme tam do toho, neštveme se s tím, přiměřeně. Patláme. Hezky si zaprasíme, ale to nám vůbec nevadí. Cibuli? Ať máme zdravou kebuli. A hezky takhle. Tu cibuli voloupeme. A nasekáme. Takže umejeme samozřejmě. A jedem. Tady vidíte mistra v cibuli. Ježiš, už mi pálí oči, už začíná brečet. My jsme měli do toho dát smutnou hudbu. Hodně najedno. Ano, neštěváme se s tím. My jsme si měli pustit Titanic. Tak, najemno, na stračku. Tak, patláma. Sekám. A teďka to přidáme do mísy. Tak. Tak. A teďka taková kytěrná práce. Otevřeme sterilizovanou papriku a musíme to nasekat. Musí tam být něco červeného v tom. Ano. Aby to bylo pěkně barevný. A samozřejmě nasekáme na takovou menší čtverečky. Tak, vysypem to do mísy. Tohle je málo, musíme přidat. Do toho víc. Ano, tohle je jídlo pro medvědy, že jo, tak to musíme přidat víc. Aby si z toho medvěd měl oběd. Tak. Tak, teďka umejeme něco zeleného. Pažitku. A nakrájíme na drobno. Ať je tam něco zeleného, ať to máme hezky barevný. Protože barevné jídlo je chutné jídlo. Tak to tam přidáme. Takhle hezky nadrobno. Pláku tu masa. Takže rozpolíme. Gutejský salám. Tak. Tady na kolečko. Já zase něco sežeru tátovi, ten bude mít radost. Pak na hranolky. Hranolky. Kdo má rád hranolky, napište do komentářů. Uší hranolky samozřejmě. A pak na kostičky. Šup, toto jede. Tak dáme to tam. Táta se nevšímá, já mu vezmu to. Tak. A dej uzený. Uzený. Kolečko. Ano, na kolečka, na plátky. Zvučky. Škoda, že si k tomu nemůžete přivonit, to tak voní. To uzený. Jediné, co vám můžu dát takhle nabídnout,
jak to vypadá, ale vůně vám bohužel nemůžu dát. Tak a teďka vlastně na takový pidi hranolky. Na uzoučky plátky. Teď za hranolkou to uděláme ještě na kostičky. Na drobný. Tak, to je ono. Přebytky sníme, jasně, to je jasný. Tak, a dáme to do mísy. Šup, jedeme, svištíme. Tak, přebytky zase sežerem. Tak, teďka to rozprostřeme. Tak, teďka ta klasická hláška kuchařů. Osolíme trošičku. Přiměřeně, cůl je důležitá, no, no, ale taky nezdravá. A opepříme taky při... Aby to mělo chuť. A vůni. Tak, dáme nějaký kořeničko taky. Ano, přesně tak, to vovoní tady tu kuchyň. To je třeba grilovací koření na stejky, hrubý. To voní. Škoda, že se může čuchnout. Aby to mělo trošku vůni. Ano, přesně tak. A teď začneme míchat. Ano, přesně. Musíme z toho udělat nádivku do... Nádivku. Kolik by si chtěl tati lajku, aby tady lidi dali? No, ať si to zkusí. A pak podle toho, jak jim to bude chutnat. Samozřejmě si tam můžou dát všechno, jak budou chtít. Pokud budou chtít víc masa, dají si tam víc masa. Pokud tam budou chtít jinak okořenit, hodí se tam třeba kary. Taky. A červená paprika taky by tam mohla být trošku. Teď to musíme pěkně promíchat, aby se to spojilo. Ano, přesně tak. Aby to pěkně strakatý. A chutný. Tak, si ty sýry propojí. Chvilku si s tím pohrát. A nebýt zbrklej. A vypadá to pěkně, ty barvičky, jak tomu ladí. Taky od spoda pěkně. Tak, aby to bylo stejnoměrně potom v té roládě. Ano, přesně tak. Přesně tak. Tak. Když to vypadá už takové, jako je to promíchaný, ochutnáme. Tak. Co bys tomu dodal, nebo co tomu chybí? Zkusí to. Tak já teda taky ochutnám. Schází. Nic? Nic tomu neschází. Sůl tam je, pepř tam je. Pustíme se do rolády. Ano, přesně tak, to nejdůležitější krok. První, co musíme udělat, je ukrojit si pečící papír. Ano, kousek pečícího papíru, aby to vyšlo na plech. Vyřízeme si ho. Ano. Teďka se ho dám. Na plech. Na plech pěkně. Rozprostřeme. Tak a teď tam rozprostřeme, uděláme si placku. Ano. Velikou, která bude mít rozměry plechu. K tomu potřebujeme sýr, nejlépe nakrájený. Ano. K tomu můžeme použít goudu. A nebo ajdam. Ano. Necháme si to nakrájet dopředu. A teď z toho musíme udělat placku. A to uděláme tak, že začneme rozvrstvovat sýr. Musí se to překrývat. Překrývat a ono se to potom v teple spojí. Ano. Bude z toho jedna velká placka. Čtyři se nám vyjdou vedle sebe. Samozřejmě pokud máte větší plech, tak můžete i víc. A to samý musí se překrývat, ano, když jsou nahoře. Nesmí tam být nikde žádná díra, jinak nám to nebude držet pohromadě.
Ano, přesně tak. Tak. Uděláme to třikrát, takže 12 plátků. Vždycky, aby se to překrývalo, protože se to potom sleje do jednoho. Tak, teďka si to rozpůjíme na půl. Tak, záleží. No a to vařeníčko jsem se tak těšil, dámy a pánové. A teďka jak to udělat, aby se nám to spojilo. Zapneme si troubu, dáme si tam nějakých 180 stupňů, ani to nemusí být, máme to pozorovat, až se to potom sleje, vydáme to z trouby, necháme vychladnout a bude z toho placka. Až to bude vychlazený, aby se nám to nedestrhalo, dáme do toho tu náplň. Přesně tak. Máme to připravený, troubu máme předeřátou, dáme uvnitř. Ano. Nejlepší, když je pěkně osvětlená, aby jsme viděli. Tak. A počkáme, až se to slije dohromady. Přesně tak. Otvíráme, krásně se to slilo dohromady. Tak. Necháme to vychladnout. Tak teďka začneme s plněním. Tak. Budeme dělat dvě rolády, tak si to rozdělíme na půl. Ano, jako bramborový salát, který uvidíte ve vánočním vařeníčku. Ano, pěkně. Je to tak přibližně stejně. Tak. Aby jedna nebyla větší, dva menší. Aby to bylo spravedlivý. A začne patláma. Patláma, matláma. Půlku tam zvrhnem. Dělání je lék. Myslím, děti nespívej, nebo se to srazí. A teď to musíme rovnoměrně. Opatrně, abychom si neroztrhali. Přesně. Sýra pod tím. Chce to, aby byla trošku tuší, ano. Když se to hůř roztírá, aby držela potom tvar. Ano. Roztáhneme to po celém. Roztáhneme tu hmotu. Rovnoměrně do krajů. Aby někdo třeba nebyl ošizený. Přesně, protože to děláme pro víc lidí, že jo. Hlavně tohleto je nejlepší recept, třeba i na Silvestra. To. Snažíme se tak jak až skoro ke kraji, ale úplně ne do kraje. Tady dole to může být do kraje. A tady necháme si proužek, aby nám to drželo pohromadě potom. Ano, přesně tak. Máme to tak rovnoměrně, tady ještě dírka. Jako takovej obrázek si z toho udělejte. Tak. A tím pádem máme základ pro roládu. Začneme motat. Motat roládu, proto se to tak jmenuje. Maličku. Protože to ještě odlepíme zír. Opatrně, patláma. Pomůžeme se tím papírem. Papír nám ho bude držet pohromadě. Tak a budeme to maličku točit. Pomaličku, polehonku. Hezky, možná se nám to bude krásně samovalit. Přesně. Tak. Ono se to hezky utahuje. Tak a teďka skončíme před koncem. Vememe druhou část a jak je ještě trošku lepivej ten sýr, tak to nalepíme. Jako lepidlo. A ono se to pěkně chytne dohromady. Ano. A máme uzavřené konce. Ano, to je ty konečky. Konečky, ať nám to nevysype. A necháme to vystydnout. Protože by se nám dobře přenášela ta roláda, tak si z ní uděláme rolády dvě. Ostrý nůž. Nebo namočenej. Ano, přesně tak. Aby se nám to nepřilepilo. Rozdělíme to na dvě. Tak. Lepší. Opatrně přeneseme na talíř. Lepší je a ten. A to necháme dovychladit. No, dneska je pěkně naducená. Přesně. Je to pořádný macek. Tak, ale ještě je to měkký. V lednici nám to potom pěkně stuhne. Ano. Tak. A to potřebujeme. Tak a teďka máme, ještě nám něco zbylo, tak uděláme další. Hezky to uděláme, ať jsem taky užitečný při tom vaření, že jo? Ať taky. Hezky je ti to před sebe, je to taková titěrná, pečlivá práce. Ale je lepší na tom si dát záležet. Ať je to krásný. Tak aby nám to potom drželo fazonu, tak to zabalíme do folie. Ano. Opatrně ještě to, musí to být studený, protože jinak by nám to skyslo. Studený to je, ale ještě to není vychlazený.
takže to zabalíme natěsno do folie. Tisníme, tisníme. Která nám to pěkně udrží. Pohromadě. Tak uřízneme. Uřízneme. Šupity do pity. A je to. Folie nám drží. Jedna. Už se nám to nerozpadne. A dáme to do ledničky potom. Ale až to vychladne úplně. Bude to krásně držet pohromadě a bude se to moc nakrájet na kolečka. Přesně. Druhou půlku takhle hezky zabalíme. Tak. No dvakrát. Řízneme. Šupity do pity. Zabalíme. Hezky nám to drží pohromadě. Tak. Jako knedlíky. A pěkně do ledničky. Na závěr to musíme nechat vychladnit, aby nám to stuhlo, aby z toho šli tu nakrájet krásný látky. Ano. Necháme to tam přes noc a ráno si už nakrájíme. Tak a teď si dáme ten zbytek, přece to tady nenecháme. To je moje polovička, to je tvoje polovička. Ještě jsem chtěl říct, že tady budeme čekat celou noc, ale vy to uvidíte ve střihu. Čus, máme druhý den a dneska je ochutnávka. Takže se podíváme, co na výsledek. Ano. Vypadá to pěkně. Bereme si tu jednu, rozbalíme. Hezčí. Je to krásně stuhlý. Přesně. Teďka to dostaneme z toho obalu a ochutnáme. Otočíme opatrně. Tak. Tak. Zkusíme nakrájet. Vidíte si, jak to vypadá ten detail. Tak. Hezky dva plátky. Druhý. By to nešlo namočit muž. Muž. Krásně tenoučký plátky, drží to pohromadě, výborně, takže ochutnáme, už se na to těším. Tak. Chybí tomu něco? No, množství, protože to abych tam právě mohl jíst furt. No a teďka ty můžeš začít. Tak ochutnáme. No. Výborný. Je celkově, že potom na množství, když si toho dáte trošku víc, tak stačí úplně 3 a jste plný. To by bylo pro dnešek vše. Doufám, že vás vaření bavilo. Příštího vaření zase čus.